Takže my bychom vás rádi pozvali na Defest, který proběhne kdy? V listopadu? 10. V sobotu. Kdo tam bude? Googleři. Takže například z Android týmu Nick a Rich. A potom ještě z AngularJS týmu nejméně dva kluci. A František Fuka a Ladislav Tón a spousta dalších. Co se tam bude dít jinak? Celá řada velkého a zajímavého doprovodného programu. Co se tam bude dít jinak? Inu čekají nás tři velké akce. Fight Club, Gook Camp a Failcon. Filipe, slyšel jsem, že na Defestu bude nějaká umělá inteligence. No, to asi ještě nemusíme řešit. Já myslím, že bych ještě počkal. Těšíme se na vás. 10. listopadu. V sobotu!